A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Martina Formanová. Dobrý večer, Martino, já tě vítám u nás doma. Při té příležitosti dovol, abych ti tady předal takovou malou kytičku. Růžovou. No, to máš na přivítání. Děkuji strašně moc. A aby ti neuvadla, můžeš si dát do tohohle. To a až si do toho dáš, je, promiň, děkuji ti. Tak já to celý zase schovám, protože já bych za tou kytkou nebyl vidět. Ale máš jí tady potom. Děkuji hrozně moc a mně se jako úplně krásně podaří teď navázat, protože já ti nesu knížku, která se jmenuje Nalakuj to na růžovo. Ano, já jsem teda si prolít trošku. Jo, ty neměl jsi se na to viděl. Moc ne, elektronický formě. Jo, takhle, ano. Já teda radši čtu elektronicky, ale oni vydávají asi knížky elektronicky 1:10 v Česku. Aha. No, ale děkuju, tak jsem to trošku prolít, protože mě to zajímá. Chápeš to? Děkuji, ano. A zajímá mě to taky, protože já figuruješ? Ne, figuruju. Já s dovolením se rád podívám na všechno, co souvisí s Milošem. Tom si asi rozumíme. Děkuju. Dokonce kdykoliv jedu do Čáslavy, kterou jsem mu každý rok kolaudoval. Ano. A psal jsem Čáslavsko laudováno. Tak ji kolauduju pořád, ale nemám komu podat zprávu. No nicméně s tím se musíme vyrovnat ty ještě víc než já. Ale tak tohle je nová knížka, která reflektuje asi trošku život z Miloše? No já jsem vlastně to začala psát jako takovou reflexi toho života po Milošovi, ale čím vlastně víc jsem psala, tak tím se víc jsem se vracela i k těm zábavným a krásným věcem, které jsme zažili. A takže vlastně mám radost, on to původně ani nebyl nějaký koncept, jako já jsem se opravdu víc vypisovala původně z toho smutku. Ale pak vlastně, jak mě naskakovaly nějaké historky, co jsme zažili a to, tak jsem si říkala, že to byl vlastně báječný život a já bych měla být šťastná, že jsem vlastně s ním mohla víc než 23 let prožít. No, to si myslím, a vy jste tak vždycky působili jako šťastná dvojice teda. Mě jediný, kdo to trošku připomíná, jsem já s Ivankou. Ale, je nás málo. Ale Ivan se to zdaleka takový nepřipadá možná, ale to je taky tím, že ona třeba není úplně objektivní. Ale co mě zaujalo, musím říct poměrně hodně, tak to je to, což asi taky vyplynulo z toho dostat se z nějakých těžkých časů a smutku a bolesti, že se spustila do těch stand-upů. No ne, tak to je docela náročná věc, to není taková legrace. To jako je pravda, vystupovat takhle sama před lidma, notabene ještě v Americe, že jo? Ale my tady máme někde kousek toho, že to je vidět takový záběr jenom. My to dáme jenom jako ilustraci, aby lidi viděli, jak to vypadá. Já jsem řekl, ať to dají bez zvuku, protože stejně je to anglicky. Ale aby viděli, jak to vypadá. A tady to je asi to první, když tam šla s papírem. Mm-hmm. Ale ono to fungovalo dobře, si říkala. No, protože já jsem vlastně z toho udělala, já nevím, jako já jsem to nějak měla připravený, myslíte, že si to vyzkoušíte párkrát. A pak jako najednou, jak se blížilo, že mám jít na to jeviště, já jsem si vůbec nemohla vzpomenout jako nic anglicky. To známe. Ani česky prostě, nic. No. Jako, takže já jsem pak jako v jednom momentě jsem chtěla už říct, ne, neohlašujte mě, já tam nejdu. A pak jsem si řekla, prostě tady mám pozvaný kamarády, jako i sama před sebou bych se styděla, že jsem to vzdala. A já jsem si řekla, nic, já tam půjdu s tím papírem a když bude nejhůř, tak to přečtu. No a přišla jsem tam, ale vlastně jsem teda tak nějak bezděčně s toho udělala součást toho vystoupení, že jsem řekla, podívejte se, mám tady papír, jako nemluvím dobře anglicky, mám přízvuk, nevím co, tak a kdyby byl nějaký problém, tak to můžu říkat v češtině, jestli vám to bude líbě hovovat. A takže jako No ale z nedostatku udělat princip je jeden z tradičních divadelních principů. Čili to jsi udělala správně. A ty jsi předtím někam chodila na nějaký trénink? Nebo já jsem, no. V Americe vlastně, jsou na všechno kurzy. To je pravda, tam se můžeš udělat jako kurz na soužití, prostě všecko. To je pravda. A tohle byl kurz jakoby toho stand-upu. A tebe to napadlo, jak jsi řekla, tohle bych si mohla zkusit? No já totiž to miluji, ten stand-up jako divák. Jako žánr, jo. Mm-hmm. A hrozně tak jsi řekla, to bych si chtěla. No a pak jsem jako viděla, já už jsem vlastně o tom přemýšlela,
před lety, ale pak samozřejmě, jak jsme trávili většinu času v tom Connecticutu a pak už jsem vlastně ani nechtěla do toho New Yorku nějak moc odjíždět a tak, takže jsem to tak nějak odsouvala a pak právě, když jsem teda pořád tam byla nějak zavřená a koukala jsem na televizi, tak moje sestra mě říkala, že vždyť chtěla zkusit ten stand-up, tak to udělej, jo. A musím říct, že to byl teda, snělo jako absolutně šílený nápad v době, kdy prostě já jsem přemýšlela, jestli vůbec jako mám sílu se jít vysprchovat jako do prvního patra, tak jako začít dělat humor, ale... No a co, tak jsi udělala koncept a šla jsi někam do kurzu nějakého? Mm-hmm. No a začala jsem, jako vám řeknou, si připravte 2 minuty, o čem chcete mluvit, tak jestli o sobě, nebo si nějak představit, anebo čo, tak každý má jiný ty témata. Ale mě to teda, musím říct, strašně pomohlo v tom, že vlastně jsem se najednou začala dívat na ty věci kolem sebe z toho, jako jestli z toho nejde vyrazit jako něco vtipného, jo. Takže to, to byl velký posun, musím říct. Ale já jsem upřímně řečeno udělal to na základě inspirace, říkal jsem si, dělá to už i Martina, jak si to taky zkusím. Chápu, tak jsem laťka udělal... je hodně nízko. No, ne, laťka je hodně nízko, ale už všichni tu laťku jako překonávají. Tak jsem loni a předloni udělal po jednom nebo dvou těch stand-upech a pro mě to není, protože já si tam připadám sám strašně opuštěný. Nebo to mám radši, když se lidi ptají, protože to mám pocit, že jsem s nima. Ale takhle jsem tam byl, a přišlo mi to jako divadlo jednoho herce, to já vždycky říkám, že to bych nemohl. Mm-hmm. Protože mám pocit, a teď tam jdeš sama do toho divadla, přijdeš tam sama, pak sama vystoupíš a pak jdeš sama domů. Tak to je tak, a do toho, hele, ten první stand-up, na ten nikdy nezapomenu, jsem přišel, řekl jsem dobrý večer a tady takhle seděl chlap. A většinou si člověk nevšimne konkrétně úplně nějakýho diváka, nebo musí to být výrazná krasavice a to zase člověk zapomene. Zapomene, o čem mluvil. A já vešel, tak jsem se rozlít. A takhle seděl tak chlap v ideálním ohnisku pro to oko. A jak jsem vešel, tak vedle asi mě přitáhla jeho paní. Ta měla takový rozářený pohled, taková milá důchodkyně. Zářila tak šťastně, že už se zase vidíme. A on seděl vedle a on, když jsem vešel, tak udělal... A takhle dal hlavu dolů. Já jsem mu věnoval hodinu a půl. Já koukal jenom na něj potom. A když udělal takový... Tak mě to povzbudilo. Že jako jsem si to vylepšil. Já prožil ohromně traumatický setkání s člověkem, který ho dovlekla žena proti jeho vůli na nějaký moje vystoupení. Takže v tom je ten nekonečný vesmír. No a tak si to občas ještě dáš, ne? Já teda v tom... No... Já jsem teď se otevřely kluby, než jsem vlastně letěla sem, tak jsem měla další vystoupení v klubu a bylo to úplně bezvadné, jenom ti chci říct, že nemusíš odcházet sám z toho divadla. Já jsem tam měla spoustu těch svých českoamerických kamarádek nebo i amerických a taky tam byly ty komici, se kterýma vystupujeme, takže pak půjdeme na skleničku. No já se tak umělecky vydám, že jdu domů potom, jo, už víš, já jsem tak vyčerpaný. Já dám všechno ze sebe a pak už nemám sílu. A teďko už zase půjde lítat, tak se zase občas objevíš doma, ne? No já jsem úplně nadšená, no jasně, se hrozně těším a taky už synové jsou dospělí a tak, takže... Synové už jsou hodně dospělí. Není... A ten jeden pořád hraje ten electronic sport? Ne, on... Dostal, prosím tě, plný stipendium a jako je to atletický stipendium na to, že hraje videohru. No, a neříkej videohru. A jak to mám říkat? Ne, tak ty říkáš videohru, hele, tomu se říká electronic sports. Jo, no právě, no. To není žádná videohra, to si lidi myslí, že jsou takový ty dvě pálky a lítá míček nebo co. To jsou náročný sportovní utkání, tak na to chodí 100 000 lidí do těch hal. To je pravda, no. A oni hrajou v týmech často, já nevím, jestli on taky hraje. Taky, no. A oni tomu věnují ohromný trénink, úsilí, to je strašná řežba. A je to ohromně náročný. No. A proto má teda atletický stipendium, protože to je mezi sportama. No, já jsem to nějak nepochopila, ale jako musím říct, že já jenom třeba, když jako u něj v pokoji se nesmí nikdo dotknout toho stolu, jako na který on hraje, prostě nesmí tam přijít jídlo, on má takový ty zahřívací věci. No, aby měl měkký ruce, no, jako... a zas na druhou stranu nesmí mít mozoly a puchejře a musí být připravený hrát to taky v náročných podmínkách jako dlouho. Přesně tak a v teplotně, jako no, když byl v Asii, tam je vedro třeba. No, přesně. No, to jsme všechno absolvovali. No, a ty řekneš, on hraje videohry, to vypadá...
že si šmrdlá na PlayStationu a někdo mu to proplácí. Ne, já si to samozřejmě vážím, ale je pravda, že jsem slyšela, že oni do různých profesí teď hrozně rekrutují právě ty hráče, protože jednak mají nějaký, jako dovedou myslet v rámci těch videoher a taky nějaká pohotovost a tak. Podívej, pokud zvládneš bravurně třeba ty bojové hry, tak seš vlastně velmi dobře v základní průpravě připraven třeba pro pilotáž bojového letadla. Tak no? To nevím teda. No, okay, no viděla jsi tu hru někdy, jak to vypadá? No tak... Tak oni mají úplně autentický kokon. Tak já jsem kdysi lítal na nějaký... Já jsem se s tornádem jsem lítal, s tornádem. Dělal jsem střední východ, jsem to tam dodělával po Američanech tenkrát. A měl jsem takový koncept, že s tornádem vezmu celou rodinu a odletíme, než jsem zjistil, že tam je místo jenom pro mě. Kdyby bylo zde... Ale ví to je... syn, jo, že byl zanechaný. Vědí, ale to jsem, já jsem dřel asi 2 měsíce vzlítnutí let podle mapy, přepínání na radary, všechno. Mm-hmm. A jedna z těch věcí je, že vlastně ta simulace je tak podobná té realitě. Se podívej, on když si sedne, si vezme helmu, a co má na té helmě? Display, tam má počítač. Čili ty lidi jsou velmi dobře připravení na to nasazení v těch náročných, sofistikovaných oborech. Žádný videohry. Tak dobře, promiň. No. A já ti dám vědět, kdyby někam odlítal. A ty jsi v počítačích docela dobrá, ne? Tak jako věci napíšeš tom. Jo, tak já pracuji jako na počítači. Fotky pošlu, jo. Všechno. No tak. No, tak ale... si tam nejseš zaostalá matka, jako. Tak jenom částečně, no. Částečně. No, ale tak co v Connecticutu? Bobr tam řádí pořád? No, to mi teda hrozně těch zvířat, protože to, jak se tam pořád staví, tak oni zatlačují ty zvířata pořád blíž k nám a k nám a já už nevím prostě kam. No, ale se... tak my, když jsme tam byli, tak to vypadalo, že tam je i starosta bobr už. To je pravda. Tam bylo tam... ohryzaný úplně všechno. Je pravda, no. A zatopený vy... taky ten... No, oni dělají ty jezírka všude a on je vele chráněný, že jo, protože je to americký bobr. Já už jsem teď částečně v mokřinách. No, no, že jo. Čili tam se ho nesmí, někdo, myslím, že Miloš dokonce říkal, že tam nemůžou dávat ani ty vysílače GSM, bobr to nemá rád. Takže říkal, tady se nedovoláš leda přes bobra to poslat. On to tak doručí. Ale tak tam to bylo vidět, tam, když jsme chodili, tak byly ty jezírka všude a ohryzaný, tak si říkám, že od té doby možná, on to tam časem vyčistí od toho lesa úplně, tam budou jenom sklady dříví. Já vím, no. Dříví a všude bažiny. Bažiny? A nebezpečný zvířata jsou tam ještě? Já se pamatuju, jak jsi říkala, tam já nerada. Tam se objevujou různý zvířata. No ne, tak už tam jsou ty medvědi a... Ale já mám třeba lišky, se mně strašně líbí. Jako, a někdy jezdím i jako takovou zadní cestou, protože tam právě někdy nějakou lišku vidím. Ale to tak vaše se... video, to mám od vás, jak přijde ten medvěd a opírá se o ty skleněné dveře. To je jako zážitek to... i na videu. No, ale to bylo opravdu velice časté. A totiž ten Miloš měl toho medvěda tak rád, že on pořád mě nutil, abych tam právě sypala to zrní pro ty ptáky, aby ten medvěd přišel prostě. Čili to byla úplně opačná jako strategie než co. Ne, ale to je, buď je to nějaký zlozvyk amerických medvědů, nebo medvědů vůbec, protože můj brácha taky má krmítko pro ptáky a taky tam chodí medvěd. A vybírá tou prackou to pro ty ptáky. Přesně tak, no. Ale tenhle u vás, ten se opíral a koukal dovnitř. Jestli jste všichni doma. A to, já cítil na tom videu, jak to sklo tak jako pruží. A říkal jsem si, že je někdy dobrý být v Praze třeba. Ale tak New York byl taky zavřený, ale ten už je delší dobu otevřený, ne? No, ono to taky jde v takových vlnách, jak tady, takže, no. Takže teď vlastně, když jsem odlítala, už jsem mohla začít chodit venku bez roušek, když je člověk očkovaný, ty kluby se otvírají, počítám od září, má být Broadway, takže no, snad se život vrací. Prosím tě, teď, když jsi tady, ty jsi přijela teď někdy nedávno, nebo už jsi byla v Brně? Ještě ne, ale pojedu tam samozřejmě. Bylo dobře, už jsi se zastavila doma taky, že jo? Samozřejmě. No, a tak tady pobudeš jak dlouho? Teď tady budu 3 týdny. Tak to je krásné. Tak se hrozně těším. Tak oni možná mezi tím, co tu budeš, otevřou i restaurace. Zahrádky otevřeli, takže to možná se ještě uvidíme. Moc ráda.
Tak jsme rádi, že seš tady s chvíli s náma. Děkuji. Martina Formanová.